Ano, po letě šílených barev asi poznáváte, že to jsou nové tenisové rakety Bubble Pure Aero Rafa Origin a její lehčí verze. Jsem Zdeněk z tenisového blogu a dnes se podíváme důkladněji na tyto nové tenisové rakety a srovnáme je s tou současnou Bubble Pure Aero. A až na závěr vás čeká mé hodnocení těchto nových tenisových raket od Bubble, tak koukejte až do konce. Toto video opět dělám ve dvou verzích, ta jedna je pro předplatitele a to video vychází o den dřív a je bez reklam. Pokud tě zajímá, proč se stát předplatitelem, tak tady dolů do popisu hodím odkaz, tak na něj koukni a zjistíš tam, jaké další výhody získáš a díky tomu i podpoříš můj kanál, moji další tvorbu a budu ti moc a moc vděčný. Tím prvním, čím zaujmou tyto rakety, tak je jejich design samozřejmě, který je takový hodně střeštěný, divoký a musím přiznat, že poutá hodně pozornosti. Jsou vlastně dva názory, jedním se hrozně moc líbí a druzí ho nesnáší a nejspíš nebude nic mezi tím. Ten design vlastně navrhoval umělec, který měl jasná zadání, kdy každá z těch barev na té raketě má něco vyjadřovat, udělal několik návrhů a potom přišel Rafa a vybral si jeden z nich. A tento očividně se mu líbil nejvíc. Teďka pauzněte tady to video a do komentáře napište, jak se vám líbí design těchto dvou raket. Napřed si řekneme parametry těchto nových raket a začneme tou těžší verzí, která má označení Bubble Pure Aero Rafa Origin. Origin proto, že s těmito parametry, s takovou raketou by měl hrát i sám Rafael Nadal. Osobně si myslím, že on má starší druh rámu té rakety, ale ty parametry by měly odpovídat tomu, s čím hraje on, s jakou raketou hraje on. Ta raketa má váhu 317 gramů bez výpletu, vyvážení má 330 mm, což je hodně do hlavy, velikost hlavy je 100 palců čtverečných, pletení 16-19 a tuhost rámu je 73 RA, což je dost vysoká hodnota. Ta lehčí verze vlastně má úplně stejné parametry až na jeden a to je váha. Tato raketa váží 290 gramů bez výpletu. Tyto Bubble Pure Aero Rafa se liší od té běžné verze Bubble Pure Aero ve třech parametrech. První váha, kdy tato běžná verze váží 300 gramů, tady vlastně, jak jsem říkal, tak jedna váží 317 gramů, druhá 290 gramů. Další změnou, a to výraznou, je vyvážení, kdy tady ta běžná verze má vyvážení 320 mm, tady obě rakety mají vyvážení 330 mm, a to je celkem dost velký rozdíl. To vyvážení 330 mm je opravdu celkem dost do hlavy, musím se přiznat, že jsem asi nehrál s raketami, které by vážily tolik gramů a byly by vyvážené tak výrazně do hlavy. A třetím rozdílem je tuhost rámu, kdy u tady toho nového, té nové verze je na hodnotě 69 RA a tyto nové mají 73, což je dost vysoká hodnota a vlastně se vrací k raketě, která byla před touto. Ale už pojďme porovnat tyto Bubble Pure Aero Rafa s tou běžnou Bubble Pure Aero. A tím prvním hodnoticím prvkem nemůže být nic jiného než spin, protože tyto rakety jsou na maximální spin. Kdo jste viděli video, kde jsem srovnával tuto novou verzi Bubble Pure Aero s tou předchozí verzi, tak tam jsem říkal, že tato nová verze má v tom sweet spotu ty struny blíže k sobě. Díky tomu ty naše údery jsou přesnější, ale nedáme tolik spinu jako dřív s tou předchozí verzí. Z čehož hodně takových těch skalních majitelů Bubble Pure Aero bude, nebo bylo, nebo je zklamaných. Tady u té Bubble Pure Aero Rafa Origin nebo té lehčí verze, tak ty struny v tom sweet spotu jsou dál od sebe, díky tomu se mohou více posunovat a díky tomu dáme i více spinu. Takže kdo chce více spinu, tak rozhodně by měl vybrat tady ty Bubble Pure Aero Rafa a je jedno jestli Origin nebo tu lehčí verzi. Další vlastností je ovladatelnost. U této Bubble Pure Aero díky těm parametrům váze 300 gramů a vyvážení 320 mm, tak má i nižší švihovou hmotnost a díky tomu se s ní manipuluje velice snadno. Kdežto u těchto dvou nových Bubble Pure Aero Rafa Origin a té lehčí verze, tak ty parametry nebo to vyvážení 330 mm je tam opravdu cítit a s tou raketou potom už se nemanévruje tak snadno jako s touto běžnou verzí. Zejména u té těžší verze, která ještě navíc k tomu vyvážení váží 317 gramů bez výpletu omotávky a tlumítka, tak je to opravdu hodně znát. Ta ovladatelnost potom není tak snadná, musíme dělat opravdu velice brzo nápřah, abychom tu raketu zvládli. Já jsem zvyklý třeba na Wilson Prostav RF97 a tím pocitem, tou ovladatelností jsou si tyto dvě rakety hodně podobné. Opravdu je potřeba na to myslet, počítat s tím a je to cítit třeba při nějakým delším tréninku nebo delším zápase. A třeba na Antuce, která je křivější nebo ve větru, kdy se ten balonek najednou jako z ničeho nic stočí někam jinam a my potřebujeme při tom úderu zareagovat rychle, tak s touto raketou to jde mnohem snáz než s touto, která prostě díky tomu vyvážení a té váze, tak ji vlastně nasadíme do toho úderu a ona potom už sama jde tím úderem a změnit ten směr, tak je opravdu celkem náročné. Takže tou ovladatelností určitě tato běžná verze je snazší.
Pokud chcete koupit tuto tenisovou raketu nebo jakoukoliv jinou nebo jiné tenisové vybavení, tak dolů do popisu videa hodím odkaz, kde můžete koupit tenisové vybavení, kde mají široký výběr a přidám tam i slevový kód na 10%, tak by byla škoda jej nevyužít. Nyní se podíváme na množství energie, kterou raketa dá míčku nebo našemu úderu. Tady ta verze Bubble Up Pure Aero, díky tomu, že má to pletení ve sweet spotu trošku blíže k sobě, tak nedá tolik energie jako ta předchozí verze. Navíc má váhu 300 gramů, takže to taky něco značí. A potom i to RA, ta tuhost rámu je teďka nižší, tím pádem nedá tolik energie jako ta předchozí verze, anebo jako tyto nové Bubble Up Pure Aero Rafa Origin a ta lehčí verze. Protože, jak jsem říkal, ve sweet spotu ty strony jsou dál od sebe, díky tomu dáme více energie, ale to není tak markantní. Tady největší roli hraje ta tuhost rámu, která tam je cítit, a díky tomu dáme více energie. A hlavně ta váha u tady té rakety, která je těžší, těch 317 gramů, tam je to opravdu markantní. Ta masa, ta váha tam je cítit a tomu úderu našemu předá ta raketa mnohem více energie. U té lehčí verze je to taky cítit, tam hraje roli i to vyvážení samozřejmě, takže jsme schopni dát více energie tady s tou verzí Bubble Up Pure Aero Rafa Origin a tou lehčí verzi. Další vlastnost, která bude zajímat určitě spoustu z vás, tak je tlumení vibrací. Tady u té verze 2023 je technologie NF na druhou tech, která má tlumit více vibrací. Ta předchozí verze ty vibrace netlumila moc dobře a spoustu hráčů potom z ní bolela ruka. Tady ta novější verze tlumí ty vibrace opravdu výborně nebo velice dobře, lépe než ta předchozí verze. Tady u té nové Bubble Up Pure Aero Rafa Origin, tak se zase vracíme. Tam samozřejmě není ta technologie, která má tlumit ty vibrace, navíc je tam ten tuší rám, takže ty vibrace, tato verze Origin i ta lehčí verze tlumí méně než tady ta verze Bubble Up Pure Aero. Takže kdo chce více otlumený rám, tak tato bude lepší volba. Vlastnost, která třeba zajímá hodně mě, tak je stabilita rakety. Tady ta, která váží 300 gramů, má vyvážení 320 mm, tak ta stabilita je na vcelku slušné úrovni, ale samozřejmě nemůže být stejná jako u raket, které používám většinou já, což jsou třeba Wilson Prostav RF97 nebo 97 nebo Dunlop CX200 Tour. Prostě ta velikost hlavy 100 palcová tomu nenahrává, ale pořád je výborně stabilní. Kdežto, zejména tady ta těžší verze Rafa Origin, tak tou stabilitou musím přiznat, že se blíží k těm Prostav RF97 a to mě hrozně moc šokovalo. Přece jenom ta raketa má stovkovou hlavu, tak jsem nečekal tak extrémní stabilitu, ale opravdu je to cítit. Je to kombinace té váhy a toho vyvážení, kdy prostě fakt ta raketa je neskutečně stabilní. Což jsem ocenil na volejích samozřejmě, ale třeba i na returnu, když podával někdo s rychlejším servisem, tak u této rakety opravdu ten return byl díky tomu snažší, protože stačilo tu raketu víceméně jako nastavit proti tomu servisu, ale on letěl tam, kam jsem chtěl. Většinou, pokud se mi to té raketě neskazilo. U té lehčí verze ta stabilita pořád je na výborné úrovni, prostě tou stabilitou tyto Bubble Up Pure Aero Rafa je lepší než ta verze Bubble Up Pure Aero 2023. Poslední vlastností, kterou budu porovnávat u těchto dvou modelů tenisových raket, je odezva do ruky. A mnozí z vás si tuší, jak to dopadne. U této verze jsem říkal, že má technologii, která tlumí vibrace, která lépe tlumí vibrace a navíc má pružnější měkčí rám. A tím pádem nepouští tolik informací do ruky hráče. Kdežto tato verze nebo ty obě verze Rafa Origin i ta lehčí verze, tak mají tvrdší rám a nemají tu technologii, která má tlumit vibrace a tím pádem ta odezva do ruky je opravdu na vysoké úrovni, je bezprostřední a já jsem si ji hrozně moc užíval. Dokonce bych tu odezvu přirovnal jako u rakety Wilson Prostav RF97 V13. Opravdu je to hodně podobný a mě to šokovalo. Ta odezva do ruky u této rakety Bubble Up Pure Aero Rafa Origin i ta lehčí verze je úžasná. Pokud je pro vás to video přínosné, tak můžete podpořit moji tvorbu a moje další videa pomocí tlačítka díky, které tady dole pod videem. A nebo se můžete stát předplatitelem a tím získáte i další výhody. Pokud mě podpoříte, budu vám moc a moc vděčný. A jen pro doplnění, v raketách jsem měl výplet Babolat RPM Blast, který je můj nejoblíbenější od značky Babolat a jeden z nejoblíbenějších obecně. Je to výplet, který je trošku kroucený, takže dává i více spinu, ale není to nijak moc přehnaný, pořád tam zůstává slušná kontrola, přesnost a výborný cit a i ta životnost není vůbec špatná. Takže za mě to byla úplně skvělá kombinace, kdo by chtěl třeba více spinu, tak si rozhodně vybere i u Bubble Upu jiný výplet. Za mě tato kombinace byla naprosto dokonalá.
A nyní se podíváme na moje pocity ze hry s těmito raketami. Musím se přiznat, že jsem byl hodně skeptický, když jsem viděl ty parametry, protože nemám rád rakety, které jsou vyvážené hodně do hlavy. Hrávám s raketami, které mají vyvážení 305-310 mm, co je víc, tak už je u mě problém. Ale musím se přiznat, že hnedka od prvních úderů jsem byl nadšený. Ano, ta raketa díky té švihové hmotnosti, kombinaci váhy 317 gramů a vyvážení 330 mm, tak je trošku náročnější na tu ovladatelnost a je potřeba s tím počítat a udělat opravdu brzo nápřah. Ale pokud ten nápřah uděláme hodně brzo, tak potom ta raketa se nám odvděčí hned několika výbornými vlastnostmi, které opravdu oceníme. Tím prvním je vlastně taková snadnost, jak prochází samotným úderem. Opravdu jsem si musel dát hodně pozor, abych udělal brzo nápřah a potom uvedl raketu do pohybu, do samotného bodu úderu. Potom se vlastně o všechno už postarala samotná raketa. Tím vyvážením a tou váhou, tím úderem projde opravdu velice snadno, předá míčku hodně energie, díky tomu tvaru toho rámu prochází vzduchem velice snadno a i díky tomu vyvážení té švihové hmotnosti vlastně nám pomůže s celým úderem, včetně protažení. Například hodně svěřencům třeba říkám, aby pustili nebo uvolnili zápěstí, tím vlastně pustí raketu pod samotný bod úderu a potom švihnou uvolněným zápěstím a dají míčku energii a spin. Tato raketa nám s tím pomůže, protože opravdu nám vlastně jakoby padá ta hlava rakety dolů, tím pádem se dostáváme pod míč a potom jsme schopni švihnout a dát tomu míčku hodně rotace. Takže to je taková tréninková pomůcka, nebo může být tréninková pomůcka tato raketa. Takže jak říkám, ten průběh toho úderu opravdu ta raketa víceméně zařídí za nás. Úžasný pocit té stability u každého úderu. Ať to byl liftovaný, nebo když jsem hrál třeba i přímější údery, i slajzované údery, tak ta stabilita, ta váha u tady té těžší verze je opravdu na vynikající úrovni. Kde jsem se trošku trápil, tak byly voleje, kde ta velikost hlavy samozřejmě úplně nenahrává těm volejům, nebo já jsem zvyklý na menší hlavy a tím pádem ty voleje jsou potom daleko přesnější. U této to bylo trošku náročnější i tou švihovou hmotností, protože u volejů bychom měli mít vlastně zápěstí pod hlavou rakety a tím, jak ta hlava rakety je opravdu těžká a padá dolů, tak je to náročnější. Po nějakém delším tréninku, kde jsem hrál hodně volejů, tak mě potom i začalo bolet zápěstí, ne nějak špatně, jenom prostě únavou, protože to vyvážení a ta váha, ta kombinace těchto dvou vlastností, těchto dvou parametrů je tam znát a tím pádem ty voleje se nehrají tak snadno jako s jinými raketami, na které jsem zvyklý, které mají vyvážení více do držadla. Tyto rakety, jak jsem říkal, dávají hodně spinu a je to znát. I mě, který dává spíš přímější údery, tak přidali mým úderům více spinu, díky tomu jsem neudělal tolik chyb a ty moje údery letaly bezpečně vysoko na cítí. Navíc jsem byl schopný dávat i větší úhly a toho soupeře víc rozběhat. Kde jsem tu rotaci, ten spin cítil ještě víc, tak byl servis, kde třeba u kickovaného servisu to bylo opravdu velice snadné dát tomu míčku hodně rotace, aby šel třeba ven z kurtu a opět ten soupeř měl ne tak snadný ten return mého servisu. A další věc, z čeho jsem byl hodně nadšený u této rakety, tak je odezva do ruky. Jak jsem říkal, netlumí tolik vibrací jako ta verze běžná Bubble Pure Aero a ta odezva do ruky díky tomu je opravdu bezprostřední a fakt jako brilantní, hodně podobná jako u Wilson Prostav RF-97, což je pro mě taková ikona raket, těch precizních raket. Rakety jsem půjčil spoustě hráčům, jak závodních, tak rekreačních, mužům i ženám. A u té těžší verze jsem byl překvapený, že většina i těch rekreačních hráčů z ní byla nadšených. Já jsem měl strach, že ji nebudou zvládat díky té kombinaci vyvážení a váhy, protože díky tomu je i náročný ovladatelná, ale všichni z ní byli nadšení a vlastně říkali to samé, že se s ní hraje velice snadno v tom, že vlastně tím úderem prochází velice snadno a dává míčku hodně energie a hodně spinu. Ale je tam znát ta vyšší švihová hmotnost a ta náročnější ovladatelnost. Ale tam se musí brát na zřetel to, že s tou raketou, pokud si ji pořídíme, tak musíme vydržet rád i třeba delší hraní, delší trénink nebo zápas. A potom se s touto raketou rychleji unavíme a potom tu techniku nebudeme dělat správně a potom nás může třeba bolet ruka, protože ta raketa, jak jsem říkal, netlumí tolik vibrace jako ta běžná verze a má i tvrdší rám, takže v tom bych byl opatrný. Ale většina hráčů nebo všichni hráči, kteří si zkoušeli tady tu těžší verzi, tak byla nadšených a spousta z nich už po mně chtěla, abych ji objednal. Tato lehčí verze díky té nižší hmotnosti má lepší ovladatelnost nebo snažší ovladatelnost. Zkoušelo ji spousta rekreačních závodních hráček, opět z ní bylo hodně nadšených.
bude pro širší spektrum hráčů právě proto, že má tu nižší váhu, ale pořád tam zůstávají ty vlastnosti, které jsem říkal u té těžší verze. Pořád dává míčům hodně spinu, i v celku dost energie, pomůže nám s samotným švihem do úderu díky tomu vyvážení a té švihové hmotnosti. Zůstává v celku stabilní, i když už je lehčí a té stability samozřejmě nebude mít tolik jako ta těžší verze. Jaké je závěrečné hodnocení raket Bubble Pure Aero Rafa a Rafa Origin? Jsem z nich hodně nadšený. A už dopředu můžu říct, že nejspíš se jedná o jedny z favoritů na raketu roku 2023. Zejména samozřejmě ta těžší verze, kterou pocitem ze hry a toho nadšení bych přirovnal k raketě Wilson Prostav RF-97. Chápu, většina z vás asi bude hodně překvapená, že to říkám, ale nic si z toho nedělejte, já jsem z toho překvapený ještě mnohem víc. Když jsem viděl ty parametry, tak jsem to neočekával, ale je to tak. Opravdu tu raketu Bubble Aero Rafa Origin jsem si velmi zamiloval a rozhodně ji chci mít tady jako testovací raketu. Tu lehčí verzi už tady mám jako testovací raketu, takže pokud ji chcete vyzkoušet, tady tu lehčí verzi, tak stačí se ozvat a nějak se domluvíme a věřím, že brzo tady budu mít i tu těžší verzi. Napište mi do komentáře, jak moc jste překvapení z toho, jak moc jsem nadšený z této rakety. A napište tam i to, jestli byste chtěli vyzkoušet tuto raketu a kterou z těch verzí. A pokud ještě nesledujete můj YouTube kanál, tak tady dole je tlačítko odebírat, tak na něj klikněte. A srovnání této Bubble Pure Aero s tou předchozí verzí najdete tady a další recenze tady. Tak se mějte, buďte zdraví a čau.